Tyhle, tady už někdo kopal, jo. Tak mám jako kopat, jo. No, pořádně. Co? A ten, a dále. Ten postup je hluboko, jo. Je vás, jo. Paku, pojď. Ty, proč on nemáš na obdobě? Jo, to stačí, vole. Tady. Na YouTube. Kluci, tak co večer dneska, ty vole? Jak to vidíte? Abych to viděl na klasický rumíček. Klasický rumíček, pojďme popovit dneska už si, ty vole. Mohli bychom. A otevří nohy. A kopejte, vole. Vole, to je práce, vole. Či? Zapravuj druhý, vole. Co děláte, ty vole? Co asi, chcete kopat postup znova, ne?